Tak pane Frtělo, poprosím vás jenom o stručné zhodnocení zápasu s Varnsdorfem. No, po tom vyloučení těžce vydřený vítězství, protože si myslím, že v prvním polčasu jsme mohli do vedení 2-3-0, ale ta penalta a i červená karta předtím nám vzal vítr z plachet, ale každopádně jsme pak šli do přeskupení 5-4 a kluci to odbránili fantasticky, nevytvořil si soupeř žádnou golovou příležitost a my jsme je potrestali z jedné standardky. Musíme pochválit tým, jak se semknul asi i po té nepřízni, kterou na hřišti zažíval, ať už to byla penalta proti nám, červená karta, tak vlastně hráči se semkli a odbojovali to. Jednoznačně dneska ukázal fotbal, že pokud budeme makat jeden za druhého, tak pak ten druhý gól byl odměna za to, že to kluci opravdu odřeli, takže i tohle fotbal přináší a doufáme, že jsme si to v prvním kole vybrali, ale prostě karty, penalty, to všechno k tomu patří, tak to je. Byl to zápas po hodně dlouhé době, viděl jste tam nějakou takovou syrovost třeba? Neviděl. Já si myslím, že jak Varnsdorf, tak my jsme opravdu v prvním polčase, byl to kvalitní druholigový fotbal a my jsme věděli, že Varnsdorf je silný v rotaci hráčů, že se chtějí prezentovat fotbalem koukatelným, ale byli jsme připraveni na to, aby jsme ve středním bloku získávali míče a chodili do jejich otevřené obrany a v prvním polčasu se nám to dařilo, akorát ta červená karta v druhém polčasu, tenhle taktický záměr prostě už nebyl splnitelný. Jak zpětně hodnotíte tah s Kubou Martincem na hrotu, který teda vydržel jenom do té červené karty? Jednoznačně nesklamal, já z toho neměl strach, ani Kuba z toho nemá strach. Je to prostě fotbalista, který to v mládežnických kategoriích hrál a dneska nebyl toho střídaný, dostal se do golové šance, splnil to, co měl.